Teď slíbení hudebníci bez talentu, za to s notnou dávkou krutosti. O interprety a autory téhle písně, která je volně dostupná na internetu, se velice intenzivně zajímá policie. Z hudebního hlediska je to čistý amatérismus. Prostě těmto mladíkům až 3 roky zamřížíme. Kriminalisté ale celou věc berou velice vážně. Text písně totiž může působit i jako náhod. Můžeme se bavit o ubíjení na zdraví, až případně vražda. Všechno to zašlo tím, že se narodil debil, se jménem Jiří Motýl, který už se každý debil. Tenhle debil nepochopil náš klip, pochcel se a pečel a dal policajtům tip. Pízlové jsou vrtky, začali mi vyhrožovat, že mě pošlou do vězení prdel nastavovat. Pokud jim hned teď nenapráskám hrobku s pitvou, pízlové to zkouší, ale pízlové utřou. První státní zástupce byl skurvenej buzerant, tak rozmrdlanou řítí, že stína se dal na hydrant. Brát to osobně, chtěl nás poslat sedět, naštěstí se týba přesunul na Prahu 5. Tak to dostal normální mladý rozumnej týpek, co na to nekoukal tak, tak když mu zaskočí čípek. U soudu jsme řekli, že to byla jenom sranda, lhákač na bicáka mi tetoval za blanda. Soudní jurisdikce na ti pobaveně mávla, humanisti uceli, zapilo to Havla. Vodu ležala, kvůli tomu odešla žena, teď má hubu plnou hrobková semena. Vlčku, zlomím ti nohu v kečku, pomlouvat až rád, dostaneš konkrku smyčku. Všechny kundy z Primy a jejich TV krimi, ti reportérský bych, že brzo podřízneme mimi. Tři roky zamřížené. Dávkou. Krutosti. Intenzivně zajímá policie. Ty amatérismus. Vybízejí lidi. Nemusíš být Columbu ani Sherlock Holmes, abys poznal, že to slušný člověk zase odnes. Tenhle soudní proces byl jedna velká fraška, potom co jsme vyhráli, padla nejedna flaška. Evu a Vaška by měli za jejich tvorbu soudit, doufám, že se brzo bude ze jejich hořících mrtvol čoudit. Další by šel Michal David, autor popovýho trusu, měli by ho zabít za kurvení vkusu. Po reportáži Primy se pízlům žavili dráty, lidi práskali, chtěli napůsobit ztráty. Dával jsou se nejenom za rapovej verš, cítil jsem si jak plastic people of the universe. Po revoluci se to asi moc nezměnilo, když může být umělec souzenej za svý dílo. Neudělal jsem nic, příště naložím jim víc a budu si sednout jak skurvenej romantic. Fuck the police, kdyby radši udělali zásah, proti bezdomovcům postříleli je za zápach. Celý tenhle zátah určitě stal hroznou sumu, vyhozený prachy, ale díky za reklamu. Kdo jinej byl v Čechách, někdy souzenej za rap, přes nich hrobka bitva, tak za mě pivo zalep. Za to, že říkám věci přesně jak je vidím, za to se nestydím, za to se klidně posadím. Tři roky zamřížené. Dávkou.